The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. The Funk Soul Brother, right about now. Now.
10, srazu baníku, desítka vleze se, pak ještě jednu. Co čumíš, frajere, chceš do ciferníku, jestli mě dožereš, hele, jsem bedne. Tribuna na stání, nech spí se vřede, hadráři, spartáni, Ostrava jedem. Už to má správný var, jen počkej až tě, dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvlášť. 3-0 na rohy a jinak šul nul, berte je přes nohy, líga je líga. Dnes jsem měl odpolední, tak jsem to bulnul, za clání šlape sedni na valtecí. Zelená je tráva, rozhodčí nekřepčí, Ostrava jedem, Ostrava, kůla je nejlepší. 5 mě lístek stál, tak se ukážte, dobrý den, sportu zdále, fotbalu zvláště. Lumpového vada, chovanec karta, jesličky, paráda, šíto na bránu. Víte je Pražáky, hamba Sparta, jaký saky, paky volé, 7 baránů. Stojím dále chlidu, jsem fanda svýho klubu, ten gol byl z offsidu, sudí mu rozbít hubu. Kde je ten autokar, propíchnou pláště, dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště. Ty mlč, ty páprdo, no ty v tom báloňáku, fotbalu rozumíš, jako za nákladňáku. Ví tebou tak nežvaním a radši mažu, jinak se neubráním, pak ti ukážu. Neděli po fotbale, kdo ubí, ten ubí, hej, vrchní seš povalej, 6-0 na Ruby. Já bych jim ukázal, na šachtu s ním, dobrý den, sportu zdar, fotbal je prýma. Bo my ti wierzymy, Baniszku,
Zatím Eurotím Jirka Lubomír Kučer. Delegát výstavu jsou pánové, delegát technický pan Miroslav Svoboda a delegát pro diváky pan Rudolf Lentner. Vážení sportovní přátelé, dnešní utkání je významným derby, velikým svátkem pro celý náš kraj. Ale ještě jedno krásné poděkování vám všem, kteří jste dokázali zatočit překupní klíst. Děkuji. A je tady výzva od kluku z Kopole. Sraz na Budějovice je 3 hodiny 45 minut na Synově. Opakuji, sraz na Budějovice ve 3:15 ráno ve Synově. Thank you.
Thank you.
Kubíček! Yeah!
Yeah!
Thank you.
fotbalisté Baník Ostrava. Dovolte mi, abych srdečně přivítal hráče, trenéry, funkcionáře a zejména fanoušky našeho dnešního soupeře, fanoušky fotbalového klubu Baník Ostrava. Takhle tvrdí se o nás a já to mohu podtrhnout, že jste nejlepšími fanoušky nejlepšího fotbalového klubu. Poskončení dnešního utkání rozejdeme. Není pravda, že jsme pro vás vyhradili 200 míst. Těch míst pro vás je připraveno dostatek, tak aby všichni, kteří jste dorazili na fotbal, abyste neměli problém dostat se na stadion. Ještě jednou vítejte v Košanech a přeji vám příjemnou zábavu. Thank you.
Žádáme fanoušky Baníku Ostrava, aby nám
Thank you.
Yeah.
Ty to nemá ani cenu, ne? Bohužel bylo titulu rozhodnuté, ne? Zajím minus dva v tabulce pravdy.
poslouchejte mě, vole! Myslete si o mě, co chcete! Ale tady ti pitomci v přilbách nám dneska zkazili celý den! Zebrali nám celé choreo, megafon, všechny věci! Jestli se po zpáteční cestě, někdo z vás bude vybavovat svý zlama, tak dostane po hůbě, vole! Hej, všichni!
pičo! Thank you.
Yeah.
Thank you.
Zbytek nejlepší. Thank you.
Thank you.
Cetesku má s ním bede změny, Brance Baránek, 5 Kroča, 8 Rostota, 13 Červenka, 18 Janíček, 19 Koucky, 20 Gomez, 21 Dobež, 23 Uváček, 24 Vidlička, 25 Švá, připravení 6 Muka, 7 Líčka, 10 Kalot, 12 Letělka, 16 Dujka, 22 Novák, hlavní rozhodčí Kašný, 4. Václav Zejda, delegáti Jan Prášil a Jiří Je. Hodně zdaru, slušné pozbuzování i do druhého poločasu. Hoši, bojovat, hoši. Thank you.
Thank you.
sleduje 17 478 diváků. Thank you.
Yeah.
We are
Jo. Hej, Pico! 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 Hej! Miro, jeď! Malý moment! Tak! Miro, jeď! Chtěl bych vás tady všechny pozdravit! Ale my vám chci poděkovat za moje kluky, že jste byli nejlepší! A tohle, co se tady dneska stalo, tak vás všichni čekám večer v Ostravě! Thank you.
Balík pičo, FCB, balík pičo, balík pičo, balík pičo, balík pičo, balík pičo, balík pičo, Oh,
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Janíčku, my jsme s tebou, neopustíme tě, nikdy tě neopustíme.